Ale bacha, nejdo nechci. Co pak tady chceš, Fešá? Jsem na nedělní procház. I když ona vlastně není. Dneska neděle. A že jsi vyšel z Rovínka sem? Je to divný. Žijete dost daleko od lidí. Asi jsem podezřelej, že? Jsem podezřelej. Možná bych se měl bát. Ty se umíš moc hezky smát. Ale o vás mi nejde. Pohlídej je, ať něco nevyvede. Oh, bože, ten hajzl mi zlomil sanici.